ten Havko. To je zpěváček, viď? Je to zpěváček. Ztratí ho. Tak pojď, jdeme, ano. Přeji, neboj. Když mi ochutná ručičku, já ti ručiče nic nemám. Ty Ninina. Ty Ninina. Neboj. Nic se neděje. Já vím, že se to ano, jsme kamarádi, viď? No. Tak dobrý je to. Ano, tak.